on my neck, chrome drop top. Zdravstvíte, vítám vás u nového videa a tentokrát jsem tady s Norbim. Čus, já jsem Norby a zdravím všichni na dřin korby. A nečekaně, to jste určitě nečekali, vás vítáme u Build Battle a dnes si postavíme hamburger, takže Norby, ukáž taky stavět. Mluvili jsme o tom v Ani, takže určitě si to Ani puste, pokud jste ještě nevěděli, a tam jsme říkali něco v tom stylu, že bychom mohli zkusit tady jako kdyby ten Build Battle. A bude video z Build Battle, což je toto, a Team Build Battle, což bude další video. Takže jdem na to. Takže, co se dává do hamburgeru, takže... Čokoládu. Čokoládu. To asi ne, počkej, takže hamburger musí být velký. Já to postavím oblok nahoru, umějte tam komu potom mělat, jo. Kam hamburger jsem ještě nestavil, co ty? Taky ne. Máme to 4 minuty. Jinak, já si myslím, že Norbyho Nick bude vidět. To vám, když se vysvětlí Norby, pokud chce. A on si, Norby, ty se říkáš, že zase nebudeš měnit, takže... No stres. Myslím tak. No to každý, tak prostě můj hamburger byl prostě hranatý, no bože. No, co se stává i v lepších rodinách. Přesně. To se asi nestává v lepších, ani v těch lepších rodinách. No. Tak, ne, hop. Já jsem teda jako by ostřílený stavitel, pokud to můžu takhle to říct. Protože jsem tady celkem už dlouho stavím. Půjdeme na to. Norby, můj hamburger bude perfektní. Ale určitě bys ho teda nechtěl sníst. Tyba, honem, musíš jít na to rychle, protože ono čas celkem ubíhá. Já jsem chtěl šestinout to ten talíř, ty vole. Nenorby, já, hned bys mít, tak to bude něco strašného, ten tvůj hamburger. Já neumím hamburger, to je poprvé. To je prostě random věci, které vás nenapadnou. Prostě random. Jinak točíme to hned po té Ani. Nás to tak jako, jen tak by the way zajímalo. Kámo, mě jsou úplně těch barev tady. Ještě jak mám rysat to jako to, že to teče. Najzička. Zatím si to šéfuju. Máš to pochopit? Tak tady to nemám šanci vyhrát, no ty vole. Jako ty jsi chtěl takhle to už rychle vyhrát, jo? Tak aspoň budu druhý, jo. Teda dělat. Jezička. To se moc komentovat nedá, protože já se jako fakt snažím něco. Ne, takhle to, jen takový jako kdyby malý, ať tak z toho vylízá, že jo. No, můj hamburger je profi. Jsme dva. Že nám se udělám jakoby semínka, aby to vyzeralo líp. Honem, ještě tady spodek, ne spodek, jako to si stopnu do spodeka. A pojď mi, hop. Tak. To ne, to je easy, no. To nepoletí, jo. Tak. Ale bych věci hamburger mám. No, mohu to ještě trošičku tady prodloužit. No kámo, nevím, jsem si úplně jistý. Jinak dáme asi dvě hry tady tohohle Build Battle a samotnou tým Build Battle dáme asi jednu.
Jinak se hrajem na sobě Hypixel, to tady určitě znáte. No ještě to chudý samínka tady pošlepím. Tak. Ok, Norby. Mám to, to ty. Tohle je, tohle je Norby. Ne, ne, to ne, ne, aha, ty máš jiný věk. Ok. Ok, good. Prej mi to psal, že čím víc bodů dáváš, tak tím potom víc bodů dostaneš, jako nějak nebo něco takovýho. Hamburger, až jedin staví, vole tady k tomu pití. Tohle je hamburger, teď myslíš, že tohle je hamburger. Tak ukaž můj nick, můj nick. Jo, nový ho nick je def, good, for def, tt. KFC, kam to vystihl? Legendary. Napiš zrovna, že jste NTček. Já dám good. Jasně. Tohle je nový ho nick, def, dog, god, f, gog. Ačkej, to je hamburger, vole, co taky plesnímej, ne? Já tě mám legendary, protože se volám nějaký plesný mejne trošku. Tak ten, tomu taky trošičku, taky mekáč bych řekl, protože jo, trošičku, taky mi to trošičku... tak to je Minecraft hamburger, jak můžete vidět, prostě kostka. To by se ani Větnamec nenajedl, tyjo. Jo! Tohle je taky dobrý hamburger, ale tohle teda musí dělat... Tohle musí dělat puse celkem bum bum, ty vole. Kámo, si děláš prdě ode mě. Tak mi laguje počítač, jo. Kámo, dřevo jsem teda ještě nežral. To dáš. Kámo, to je brutální, dej mi legendary, legendary kámo, musíš dát legendary, to je legendární burger, máš tady mastíčko, salátek, trochu té zraninky, ještě zabilo na tatarku, kečupek. A nahoře, to si, třetí, já jsem čtvrtý, má bíčis, má bíčis, kolika ty seš, kolika ty, to, víš pod tím, já jsem čtvrtý. OK, tak jsme na druhé a poslední hře téhle, tohohle videa. A dnes si prostě jíme... Cirkus. Cirkus, jo? Žámo, já vás nevím. Zjáš, já už vím, už vím, už vím, už vím, už vím, už vím. Už vím, co postavím. Už vím, už vím. Už vím, a nebudu vám to co ani říkat, co budu stavět, Andrew mu to taky neřeknu. Oh my god. Už vím, už vím, už vím, už vím. Já vím taky, já vím taky! Tohle je v cirkusu, a pokud jste to poznali, ne pokud to poznáte, co to má být, tak napište do komentáře, protože to mě fakt zajímá. Uděláme trošičku větší. Trošku to prodloužím až... sem, hezky, no, tak. Jo, kámo, tak toto bude brutál, toto bude brutál, aha, jsem to postavil. Tak, asi to je jedno, tak to udělám tak, to pošefuju zastavil, ne, to je zase jedno. To máš pravdu, že to bude brutál. Tak, kámo, ten cirkus jako není zase tak špatný. Aha, už nemůžu, to prostě jim tady takhle. Tak. Tak. Kámo, ten cirkus je celkem jako brutální, to je celkem jako dost dobrý. To stavíš jakoby styl. Uvidíš. Ale řekl bych, že bys na to asi nikdy nevlezl. Ne? Potřebuju ten... Jak se to jmenuje? Ať to bez tady v tomhle, zvedu to tady. Jo, tady jsme... Tak. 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 Torby, kámo, to jsem to fakt pošéfil. Kámo, tohle nevyhraje. Tohle jestli kámo nevyhraje, tak mě pak asi už posere. Toto je brutální.
Nádherný nápad jsem teď dostal, opravdu. Protože jsem blbej. Tak. Jo. Dva bloky to postavím, tak. Jo, nevím, proč to na tenhle písek, ale why not. Tak. A to spíš. Páčko jsem do ruky, tak jo. Tak, a nějaký ještě jiný bločík tam vezmu. Řekni nějaký blok, Norby, nějaký hezký blok. Písek. To ne, tak to jsme třeba... Ej, mříže potřebu. Třeba... Jak se řeknou mříže? Hej kámo, jestli stavíš ostatní jak já, tak tě zabiju. Já to nevím, tvoje, co stavíš, ne. Jestli stavíš fakt ostatní jak já, tak tě zastřílím asi. A to takhle budeme jako kdyby fanoušky asi. Tak ještě tak. To že stihnu. A zase jsem blok vyhodil, já jsem debil. Já mám prostě zbyt, no, já mám zbyt trochu, tak. Ne, tak. Tak, takový tři tady budou, tak. Tak, Norby. Pokud se mi někdy nějaká stavba povedla a jsme ní pyšnej, tak tohle je určitě ta pravá. Jo. Už nestihnu. To je jedno. Tak. Kámo, asi jsem to tak úplně nestihl, ale nevím. Tak dáme ten super fupík, jinak zhodnoťte Norbyho skin, já si myslím, že se za to určitě stojí. Norby, do prdele, já si se vysradu. Proč jsem to prdele, co tam dělá ten čok? Co to jako je, vole? A proč tam stojí, já čumím? Dobrý, dobrý, já jsem dělal legendary. Tak tohle cirkus není, mistře, sorry. Tohle ne, tohle je super pup. Ukáž? No. Jo, no, jako dobrý, a to spíš zoo, ok. Good. No, no, ok, to spíš taková zoo, než... Než to, než... Takovej, on to ani nesmí dostavět, vole, super pup. On tam vevnitř měl nějaký, jo. No, ne, to je chodí. Byla v puse, ty vole. No, okej. Ne, ten malý to... No. No, okay. No tak okej, no. Jako... Okay. Kaž, no. Není to nejhorší. No, je to, no. Aha, jo. Tak. No, no, tak okej. Okay, no. Oh. Good, protože to je to vyšší. A zase víš, jako vrátí musel dát to tady, ten sponge dát. Tak no, to už je to ohraný, super cool. No, no, spíš cool. No, to je taky hnusný, dej tohle, že zrovna. To moc nepovedlo. Ježiši, tak Marek. Tohle mladým dětem zakázáno, se to koukat. Proč se mi dochodí stavit ten tohle? Že jsem dostal, že tohle vyhrál. Kámo, vidíš to hrazda? Vidíš to? Legendary, oh. Kámo, legendary! Bože, všichni mají držího ducetu. Jo, ono, legendary! OK, one. No, thanks, thanks. No, tak, OK. Pup, pup. Ten hus, kámo. No, oh, a tak ten kůň je pěkný. Kámo, to...
Ty hajzle. Ty hajzle. Já předom jistá větka tady na srdci, vyhrál jsem. Ty hajzle. Já si tleskám, jsem dobrý. Jo, jakové. Že pokud se vám tohle video líbilo, a já doufám, že se vám líbilo. Hej! No, hej, ještě vole. Dále pak ještě Team Build Battle, takže rozhodně bude Build Battle a bude ještě tam ještě Team Build Battle, to teda budeme my dva stavět společně, takže moje půlka bude určitě hezčí, uvidíte sami. Takže pokud se vám Build Battle líbilo, dejte like, odběr, koukněte na Nordgo channel a s tím zduš. Čus.